Rejle, vole, budu za debila. He, v pohodě. No to není, já vypadám jak debil. Zabereme až brýle. Odkládám, já normálně odprejsnu, protože je nesprávně. No, tak proč je nosíš? Protože jsem asi slepej, ne? Na jaký oko? Tady to víc, ne, tady to víc. Tady to. No. Prostě mám 2 ty dioptrie, no. No a 2 oči. 4. Zapomněl jsem. Já nemůžu. Já jsem debil. Už to bude. Já jsem byl úplně natěšený, protože si představ, že prostě... Já jsem viděl, že nějaký hypochondra. Já jsem mě hypochondra, řeknu, že mi volí prodělat prej zásno. No. Volala po první životě prdel. Ne. Co kecáš, v létě tě bolela skoro každý večer. Jo. Jo, večera, mě bolí prdel. Ale to bylo v létě, když jsme byli na stanu, tak nevím, co... A tak Ne. to bylo to, že jsem seděl na kraji stolu a povídal jsem s Járou přes mikrofon. Takže jsem vnímal Járu, ale já svůj prdel. Takže... Jo, a pak druhý den taky mě bolí prdel. Já vůbec nevím, co na to mám. Protože prostě představ si 2 hodiny sedíš tady na... No, No. na čem? Představ si, že to máš v prdeli. No. Víš, jak to bolelo. A tě v noci, když ležíš na zádech, když ležíš Jo. na prdeli, jak to bude jako pipina. Jo, a když jsi ležel ve své posteli, tak jak jsi mohla bolet prdel. Byl mám, že jsem byl kvůli tomu debilnímu a baneva jsem, jsme pak spali do noci. No. No, pak mě viděl jsem ten balouk a ráno... Jo, a narazil jsi prdel. Prdel. Ty vole, co to Ne, já to řekl, jak jsi vylekal do pavouka, tak jsi narazil prdel. Co kecáš? Já si jenom narazil nohu o topení, protože jsem nechtěl, aby se mě ten pavouk všiml víc, kdyby se mě všiml. Tak by šel na mě, ukousl by mi hlavu, já bych nebyl. Tak se bojím pavouk. No, mě by tak, no, já jsem ho viděl vůbec zem husí kůži. No a ty mi pak řekl, hele pavouk, Aaron, kde? A on tam nebyl, ne? A najednou, Jo, a já jsem vyskočil, ne? A pak když jsme měli zpátky, jak jsme tam hodili tu bačku, nebo co bylo? Já pak jsme rychle běželi dolů. No jasně, no, a pak jsme probíhali jako tomu bačku, jak jsem jim volal, ty vole. Já pej, on neuvěří, to ne... Ne, ale když se mě fakt zajímalo, kam vlezl. No. Jsme ho nenašli, takže on tam pořád je, pořád. No, nebo je vysátej. No, teď čumí. Já nedokážu počuji na to víc. Já jsem zvyklý mít žvejku, tak jsem nervózní. No. Čau. Nazdar. A já zdravím tam toho. Jakýho? Není vidět. Jak to? Takto. Tak ho zabere tamhle, tam je zrovna hnusnej. Tam je vidět. No, zrovna je tam hnusnej. Já si jdu oběsit. Prečo? Kvůli tobě, protože mě zde. To je poprvé. Padáme děl. Dobře. Kam to? No. Já nevím, Maria. Já nemůžu mluvit, slyšíš, jak to musím. Ne, já tady